Třetí semifinálový zápas na ledě Kladna, porážka 1-5, bude hodnotit Miha Štebih. Miha, hodnocení asi bude negativní. No to určitě, jako vstup do toho zápasu nebyl takový, jakého jsme si představovali. Oni nás přehrávali, my jsme se 15 minut pořádně dostali z třetiny, z toho taky dali tu první bránku, ale mohli jsme být rádi, že to bylo, že dali jeden gól, že nás golman podržel, pak jsem dokázali jsme to vyrovnat, ale pak už byly tady i jiné věci, si myslím, v tom zápasu, které ten zápas ovlivnili v té směry, jak je pak šel, ale jako žádné vymluvy, prostě mohli jsme hrát líp, určitě, ale věřím, že to všechno nás posílí a zítra vyhrajeme. My si vysvětlili, že ta první třetina byla taková, jaká byla. Věděli jsme, že Kladno bude mít asi hodně drtivý nástup, ale asi můžeme jít rádi, že to bylo jenom 1-0. Jo, tak prostě věděli jsme, že oni půjdou první 10 minut půjdou po nás, co jsme věděli, ale nějak asi jsme v hlavách nebyli nachystaní pořádně, nebo já nevím proč, ale jsme rádi, že nám ten golman hodně pomohl a že to bylo jenom 1-0. No. Rozhodlo v tom zápasu možná to, že jsme po vyrovnání na 1-1 neudrželi tu remízu trošku déle, než jenom na pár minut. No, jako měli jsme toho držet díl, ale pak se staly nějaké ty fauly. Víme, že oni mají výborné přesilovky, dali, pak už začaly ty goly padat. Takže pak se už to, jako, proti takovému týmu, jak je Kladno, těžko hraje, no, když vede o 2-3 branky. No. Co si říct z toho zápasu pozitivního do toho čtvrtého utkání, které nás čeká už zítra od 18 hodin? Prosím, ještě jednou. Co si z tohohle dnešního utkání, si porážky 5-1, můžeme si říct něco pozitivního do dalšího zápasu? No, já si myslím, že určitě to, že jsme prostě hrali a bojovali do konce, jeden druhého jsme se zastávali a prostě nějaký ty šanci jsme si určitě vytvořili, no, jako, taky jsme mohli dát jako pár gólů víc, ale bohužel takový hokej a jako hlavě vzhůru a zítra znova, no. Možná ta bojovnost a agresivita bude potřeba, protože se mi zdálo, že při některých těch zákrocích sebemenších jsou kladenský hráči hodně podrážděný, jako bychom se k ani nemohli dotknout. No, jako je to pravda, no. Určitě musíme hrát tvrdě, je to playoff. Je to válka, prostě tady se hraje na krev a prostě je důležité každý souboj a nevím, zítra prostě musíme to vyhrát, no. Musíme to budovat. Takže ať ta válka zítra vyjde vítězně. No určitě.